Dneska vlogísek z ježdění bez mýho ježdění. Jedeme do Kurovy, Simon Kozik tam pořádá fest session, tak se jdeme podívat, jak kluci ho psajou, protože na to páky ještě asi nemá. Okay, excuse me, Mr. Bill Collector, I got problems. My check arrived manana, I'ma pay my debt, I promise. I spent Šukáš práci? Hrdám práci. $20,000 on Rick. Logísek bude. Dáme to tady mezi hovnama kravskýma. Já doufám, že teda že nebude fukatí, vypadá to, že tady vítr stojí, takže kluci budou snad jezdit, protože u nás ve městě, který je 10 km dál, fouká jak debil, ale tady to vypadá docela nadějně. Tak snad i něco uvidíme. Tak co, Ramín, koukáš i zvíčku? Hezký. Zase si dělá výus na mě, vole, buzerant. Konec, nebudu nic říkat, se stydím na kamery. Roztáhná píča. Zdravím, zdravím. Točí si se tě chystá, Buzík? Můžu být A neměl vás zpátek. Rychlovák, vole, klopenka. Tady obrovský posílák přes cesták. Ale jakože ty píčo, tady vůbec nevíš, kam letíš odsaď. Vůbec. Tady vole, do prázdna. No, teďka počkej, vole, přejdu na druhou stranu a uvidíš tu rokli, ty krávo. Tlaču na to, že to je, vole, rokle jak hovado tady, vole. Tamhle boom. 1, 2, 13. Tak já si jsem skoro jistý, že tohle ještě chvilku jezdit určitě nebudu. Na to fakt musíš mít koule a na to mám až moc velký pud sebezáchovy. Takže zkusíme omleknout tu menší lineu. Třeba ta by nebyla reálná k tomu jít až po této session končí, zkusit najezdit. Regulárně jsem myslel, že ty vole je šance, že bych si tady zkusil ty vole zajezdit, ale to je bez šance. Na to furt nemám koule, je to velký všechno. Tak tohle ten nejzásadnější k tomu, abys mohl jít tu lineu vůbec. To má dobrých vole 16 metrů. Hlavně z nějakého sharkfinu, vole, vylítáváš ven. Jo, týpek má na to kolo jak dělaný. Rozjezdovej a skakovák na druhou lineu. Tady jsou totiž dvě křížené liney. Že jo? Páčky ve stylu. Her nose up full of that dust. 3-6 Mafia, wild on tour. Whooping these niggas that fucking these hoes. In the bathroom about 2 whole hours. Getting real high, passed out on the floor. Fuck that shit, niggas on the frame. Take a 1-1, back in the game. Back on the street, back on the strip. Looking for a freak to run a train. Fuck if I know what this bottle ain't gon' fucking fill itself. Take some pills up off a shelf and get back on the road to hell. Doctor after doctor, cutting my mama cause it pay him up. Daddy rambling by this gambling, hope another 20. Okay, excuse me, Mr. Bill Collector, I got problems. My check arrived manana, I'ma pay my debt, I promise. I spent $20,000 with my partners in Bahamas. Another $20,000 on Rick Owens out in Barnum. Rain check, I take my time, it's called fucking patience. One day I'll take pride in who I am and feel the pain less. I'm increased by line, crossed at least 3 times. East side, you gonna be good, yeah, I'ma be fine. Tak jsme doma z Kudovy, vybil se mi telefon, potočil jsem, co se dalo, kluci nakonec jezdili, ale čekali jsme tam asi 4 hodiny, než vůbec začali, takže jsme vydrželi, nakonec jsme všechno viděli, bylo to neuvěřitelné, já se nedovedu představit, že bych tam měl jezdit. V každém případě dost si pohrávám s myšlenkou, že bych si tam šel zkusit tu menší lineu, ale potřebuji k tomu někoho zlanařit, kdo to bude zkusit se mnou, protože sám to určitě najíždět nechci. A tak jestli jsem tam vyrazil a někdy si to zkusil, uvidíte na mém YouTube kanále. Věřím tomu, že spíš ne než jo. Mějte se hezky, další video příště. Čauky mňauky. What I can do and I gotta ask you who stop me. Can't even stop myself. It's really a problem, please y'all gotta stop me. 5minutové video je opravdu malé, tak jsem se rozhodl, že dnešní video obohatím i o něco málo z ježdění a kde jinde než z Dolní Moravy. Takže dneska s Pavlem něco málo potočím a přidám k fest session, takže video pokračuje. Enjoy! Máš defekta? Poprvé v životě, more. Kámo? Jejich pochcený přejezdy na černý. Vidíte tady teplo na tom sluníčku? Ne, není mi tu vedro. Víš, co mi je tu? Je mi hodně. Dělej!
To je debil, no tak to jsem neviděl. Svarta je ti něco? No tomu je teda. Není mu nic, vole. Je mu hodně. Jasně, 140 tam barů tam. Ty můžeš mi říct, tam máte nějakou normální pumpičku. Kompresor asi na to potřeboval, ale... Ne, tam mají umpalumpy, oni to foukají pusou normálně. A jdem jezdit, brácho. Dneska budu mírnit slovník, ať to nepřeženu, když to ženu. Ať je to koukatelný trošku, ať to není jak video zvlášť, ale video Patrika. A Garda tady je prostě zbytečná úplně. Celkově tenhle koncíček je takový, že tady je políčem, no. To kouká, kde byl. A hurá na dálnici, hele. Tady prostě čum. Nádherná dálnice z toho bordelu, vole, udělaná. Nádhera. To je harmonie tady, ty vole, po piči. Ale pozor na přepal s rychlostí tady, no. Nice. To je geniální. Jo, dobrý. Jako fouká, ale pohodička. Já vůbec přes tebe nevidím, bo. Je to Demolition Derby pro ruce, ty kokot, vole. Nevím, co musíš dělat, ty vole, abys ty ruce měl fakt natrénovaný a tyhle hovna. Mačkat ty gumičky. Prsa. No, nazdárek. Dobrý den. Who is there? Já, píčo. No, na. Ty vole, se práší za kočárem teda. Wow! Ochuj, se vám zabila ty taky, vole. Já nezlob se, ale mě to tak podjelo. Já jsem to viděl. Píčo, viděl jsem mě celý kolo, šlo tak o půl metru, vole. Tak co tady zase na té Dolní Moravě staví za pekla, to bude velký. Úplně tady nájezd, nahoru, na platformu a úplně tady takhle tunílek pro ostatní a tady úplně dropa. To by bylo úplně nádherný a tamhle úplně obrovská klopna a nějaký brutální posílák. Ta lajna doufám, že bude fakt velká, že ty vole prostě zase to posune limit ježdění v České republice, protože Dolní Morava to jako dost posouvá tyhle ty věci. Baví mě to, uvidíme, co z toho bude. Vypadá to zatím skvěle. Jako jedou tady strašný bomby, kámo, vůbec bych se nedivil, kdyby to bylo za měsíc, vole, a půl hotový. Tak jdem, pokračujeme. Tak já zase v sedě, jo, tady ty drncáky všechny. Zase v sedě. Oh, míchaný vajíčka. Jedny míchaný vajíčka. No hanger. One foot. Table. Kamínka. Tobogán. Jo. Papa. Pro všechno na světě, co si to udělal. Poškrábal si mi CD. Klidně si ho vzal do ruky a poškrábal si ho. Poškrábal si mi CD. Troubo. Jenom se ti pokouším omluvit. Jo, papa.
veliká parádka. UDMko je život, jo. Já ti nerozumím, brácho. A hotovo. Nevydalo. A do cisterny, píčo. Teda do míchačky. Ježdí, no. Takže teď už je to opravdu tedy pro dnešek všechno. Vidíme se v příštím videu. Možná seberu srdce z kalhot a zkusím se podívat v Kudově, uvidím. Tento měsíc toho mám hodně a nevím, jestli se vůbec na kolo dostanu. Mějte se hezky, čauky mňauky.